Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Opět jsme tu z plzeňského studia, svobodného vysílače, v úterý 17.10. a s kým jiným než s Mírou Zelenkou. Míro, vítám tě opět na svobodném vysílači. Hezký večer. Dobrý večer. Dnešní pořad, takovej občas se tam zařadí, takový téma, nebo to není tak téma, to je opravník rozporných omylů. Míro, tak o čem dneska budeme opravovat rozporné omily? To uvidíme. Samozřejmě, zde by bylo dobré, kdybyste třeba i volali, protože i to by bylo dost velký prostor na volání. Já vám řeknu ještě číslo 608 12 14 19 a můžete během celého pořadu dneska. Že jo, Míro, je to tak? Určitě. Tak, povídej. No to právě, to není to vložně souvisí, jsou to jednotlivé body, že jo. Tak, přesně. Ale už jsem to tady říkal několikrát, jestli občas připadám jak bořič mýtů, což je ještě něco jiného, než teda ty rozporné omily, ale protože tady se vyskytuje takových nesmyslů, jo. To je prostě neuvěřitelný. Až... No, tak jsou to nesmysly, protože nemají logiku, nebo proč jsou to nesmysly? No, jeden z mých oblíbených je: nevěřte svému egu, věřte své duši. Jo? A kdo to teda nevěří? To už jsou tři entity. Já, co nevěří, ego a duše. A co je to třetí? Když to není ani ego, ani duše. Jo? Ale no. to jsem čet víckrát. Jo? Ale vidíš, to by mi nenapadlo, že tam vlastně jsou v tu chvilku tři. Ty nenechlo by se to opět nějak... Jsou tři já? Najednou. A ten třetí bude asi to obojí, ne? Já nevím. To bych se musel zeptat toho, kdo to vymyslel. No, to bude to obojí, který říká nevěřte duši, věřte egu nebo obráceně, to je jedno. No, tak vidíš. A nebo takový ty zabijte svoje ego, jo. Ať si to někdo přeloží, nebo zničte své ego. Ať si to někdo přeloží do češtiny, zničte své já. Tak teď jde o to právě, někdo říká, že ego je to vlastní já, že jo, to... Tohle to, někdo zase říká, že to je něco jiného. To právě v tom, co to je ego, jsou dost velké rozpory. Míru. No ale to je právě problém, Pavle, v tom, že ti lidi, co říkají nebo píšou, zničte své ego, nikdy nedefinují to, co to ego je. Kdyby to definovali, že to je nějaká negativní část mého já, tak jo, to s tím souhlasím samozřejmě. Proto já jsem zavedl to nego a pego, že jo, to negativní část ega a pozitivní část ega. Ale když někdo řekne, zničte své ego a neřekne, co to ego je, když ego je v překladu jak z angličtiny, tak z latiny já, tak pak je to těžký. No, angličtiny ego je já. No jo, jasně, že jo. Kdyby? Tak když je to z latiny, že jo, to je... Ego? To jsou ty věci, kdy mi jedna angličtinářka vyčetla, že neříkám gender a říkám gender, jenomže Angličani to ukradli z latiny, teda převzali a zkomolili to. Ano. A já to říkám tak, jak je to v latině. A co je správně? To, že nepoužívám angličtinu, jako by mělo být správně. No jasně, rozumím. No dobrá. No takových věcí je to. Asi nejdřív teda půjdeme na perličky. Že? Takže super. Jdeme na to, Míro. Tak halu právnické fakulty, já tu znám dobře, tam jsem chodil 5 let. V Praze, jo? No, teda já jsem tam chodil daleko díl, protože jsem tam byla tělocvična.
Ne, to jsem, naštěstí jsem nepropad, ale... Nebo opakoval, tak se říká. Hrál jsem tam volejbal. Aha, jasně. A tam byla tělocvična, takže jsem tam chodil ještě, myslím, že minimálně 10 let ještě po škole. Do kterého roku jsem tam chodil, no? Do nějakého 86. asi, že? To jo. A 85. určitě, vzhledem k tomu, že jsem teda opustil školu, nebo začal jsem školu v 67., tak je to dost dlouho, co jsem tam chodil. Jo, teda. Ale to jsem chodil jen tak jako přes tu halu tam dozadu tělocvičny. Takže halu právnické fakulty posprojovali umělci dílem, chtějí změnit tamní atmosféru. Jenom mi není jasný, proč to slovo umělci není v uvozovkách. To jako... Výstava zahrnuje výběr ikonických grafiti, nápisů a symbolů, které jsou nasprejované různě na stěnách, naštěstí teda akrylovým sprejem, který je dobře omyvatelný. To je zase už text novinář, jo? Tento sprej je dobře omyvatelný. To je výborný. Takže to tam bude věčně. Protože to, ne proč dobře smyvatelný, ale dobře omyvatelný. Ten čtenář si, teda ten novinář to po sobě nepřečte asi. Nebo nemají kontrolu. No tak budeme to tam mít furt. Koukujeme se na to, na ty umělce, no. 1938, tadyhle vidím. No. Já to budu číst, takže zatím to můžeš ukazovat. Já tě jenom stěny tady to, památkově chráněné budovy tak nebudou poškozeny. Projekt Křik ve stroji, to je hezký název, Křik ve stroji, na právnické fakultě, zkoumá své volné projevy ve veřejném prostoru jako klíčový prvek občanské participace a politického vyjádření. Popisuje instalaci právnická fakulta na svých webových stránkách. Poukazuje na to, a jednomákový kříž, no. Poukazuje na to, jak veřejná prostranství slouží jako platforma pro dialog, konfrontaci a inovativní formy politické komunikace, které vybočují z tradičních norem a institucionálních struktur. Mně se líbí, jak obyčejný grafity se dají vznosně nazvat, viď? Ale to jsou, vidíš to, jo, to jsou grafity, tady King napsáno, to jsou grafity. No, no, tadyhle není vůbec nic dokonce, já nevím, co tady stojí, je focený nějaký umělci asi, ale no a ty nápisy, co tam jsou? A kde já nic nevidím tady? No, na těch fotkách to neukázali samozřejmě, že jo? Tadyhle je takový nápis, no. 38-68 to bylo normální. Když tadyhle taky ukazuje nějaký. No, je to zajímavý, člověče. Tadyhle, hele, jo. Talking, ještě anglicky všechno. Talking, a teď se tadyhle, to je systém. Já ani nevím, co tam je. Tak je. Jako jeste domů, děti, nebo běžte, jo, běžte, aha. No, to je opravdu, to je umění, no, to je umění, ještě to stejká ta barva. Já to dočtu, počkej ještě. Tak čti. Tak vyjadřuje, popisuje instalaci, tu právnická fakulta. Poukazuje na to, jak veřejné prostranství slouží jako platforma pro dialog, konfrontaci a inovativní formy politické komunikace, které vybočují z tradičních norem a institucionálních struktur. To je neuvěřitelný, jak blbost se dá popsat neužitelem vznosně, viď? Já nechápu. Poukazuje na to, jak veřejný prostor velké vstupní haly byl zvolen jako metafora moci a také veřejného prostoru. Na konkurenční webu jsem si prohlídl to umělecké dílo celé a zaujměl tak nejvíc asi nápis Víc mrtvých fízlů. To je inovativní umění, jo. To jsem ještě tady nikde neviděl. Ne, ale... no tak to na těch obrázkách, které jsou na mainstreamu, nebude, že jo. Mě tady fascinuje tadyhle ten obrázek, to taky vidíš. Co tady mají žebříků? Asi 1, 2, 3, 4, 5...
asi 6 žebříků, tadyhle jsou nějaký podstavce, nějaký praktikábly nebo co. No musel někdo vlez nahoru, aby to tadyhle jsou nějaký, hele, všimně si, tady je nějaký ty trámky nebo něco, tady celá halda trámků. Člověče, kvůli tomu, aby tady napsali takový nesmysl, no tak jo, no, tak to je docela dobrý, to asi, o tom, už to bude drahý, to oni určitě dostali nějak proplacený, jako nějaký grant nebo něco, ne, od vlády, nebo nějaká neziskovka, tak, neziskovka jim to určitě zaplatila dobře, tak to jo, no, to je dobrý, to je dobrý kšeft tohle. Ale zvláštní je, že jak někdo napsal teda ten článek, myslím, že tento nápis v budově právnické fakulty je takový vypovídající úplně ovšem. To víc mrtvých fízlů. V právnické fakultě je nápis víc mrtvých fízlů. To tady není. Úplně to vypovídá ovšem. O téhle akci, o stavu práva v Čechách. Tak. O té bezbře a stala se prohlubující se ideologii lidských práv a žádných povinností. O náladách liberální mládeže, byť se jedná o studenty práv. A tohle už je teda citace toho autora toho článku. Ne umělci, debilové, co neumí komunikovat, jinak než jim všichni dají za pravdu v jejich názorech, ten bezezbytku musí akceptovat. Jakýkoliv odpor má za následek posprěhování čehokoliv. Tak. No to jsem viděl takový video, to, jak tam byla taková dívenka, která vysvětlila, že je nebinární. To jsem viděl taky. To jsem není viděl, že ani muž, ani žena, ale že spíše asi muž, měla takový tenoučkej hlásek. Takový tenoučkej krásný hlásek, ženská, teda taková dívenka. Dívenka drobná, ale no. Já jsem, kdybych měla na tom rejstříku, tak jsem hodně na straně tam jako muž. Takový muž jsem takový. No. Hele. Kouzelný. Tak. Nádherný. Tak teďko tady jsem čet článek o medvědovi kanibalovi. Ano. Medvěd si zašel na benzíku, dostal chuť na gumové medvídky. Ale mně se líbí ta, jako to, že on si opravdu zrovna medvěd vybere gumové medvídky. Tak se na to koukne. Vydal se tady do obchodu na čerpací stanici a odnesl si sáček gumových medvídků. Drze pak snědl kousek od prodejny. Kanibal jeden. Tak co to tam je? No, tady už je to. Tak medvědi, to jsou chytrý zvířata. Kanibal jeden. No ale dobře, tak tady něco vidíme, ale dobrá, můžeme dál? V pondělí oznámila nadace Billa a Melindy Gatesových financování ve výši 40 milionů dolarů na zlepšení přístupu k výzkumu mRNA a technologie výroby vakcín, které podpoří schopnost zemí s nízkými a středními příjmy vyvíjet vysoce kvalitní, život zachraňující vakcíny ve velkém měřítku. Uvádí se v tiskové zprávě. No tak 40 milionů dolarů bude vynaloženo na zlepšení přístupu k levné platformě pro výzkum a výrobu mRNA. Takže aby se to prostě mohlo dostat ve velkém i do Afriky a podobně, tak hold. Jak tam Gates tam dává nějaký prachy, tak to zavání. Já si dřív myslím, že jak je vyhnal Putin z Ukrajiny, tak hold teďko si hledají místo v Africe. A tam odsučí se taky pomalu vyhání. No tak, uvidíme. Ale všimně si, když se koukneš na toho Gatese, člověče, to je takovej příjemný, takovej sofistikovaný pán na pohled. Co myslíš? Mrkni na to. Mě no já vím, že takhle. To reptík. Je no to evidentní, ale reptík. No evidentní reptík, já bych řekl, že se podívej, jak vypadal za mladá teďko ke stáru, prostě to se projeví. Jo. No jasně, to vidíš, u těch za mladá ty lidi vypadají normálně dobře a pak prostě už tam poznáš toho reptíka. Jo. Mně nepřipadá tento, to není jako Bartosu. Nemáš na to ten čuch ještě. Nemám na to ten čuch ještě. To si musíš vypěstovat teprve. Dobře. Tak jo. A to já myslím vážně. To jo, jako je to možný. Je to možný. Je to možný.
Jako no. Já jsem si nějak vypěstoval čuch na to, jestli má někdo přísedlíka nebo ne. Tak jsou to léta dřiny, no, jak se říká. Dobrá. Na nová investice Gatesovy nadace přichází v době, kdy technologie mRNA vyvolala četné obavy o bezpečnost. Kardiolog doktor Peter McCullough minulý měsíc během výpovědi v Evropském parlamentu uvedl, že vše, co se o mRNA vakcínách dozvěděl, bylo děsivé. Vědec Drew Weissman, který v roce 2023 získal Nobelovu cenu za medicínu za svoji roli při vývoji technologie mRNA, ve své práci z roku 2018 upozornil, že klinické zkoušky vakcín mRNA nejenže přinesly skromnější výsledky u lidí, než se očekávalo na základě zvířecích modelů, ale že vedlejší účinky nebyly triviální. A nejsou, to je vidět. A nejsou. Ano, ano. Tak něco jemnějšího, příjemnějšího. Janeta Paul Atkinsonovi se ze severoanglického Horncastlu si vjeli autem na dovol na jih do hrabství Devon. Měli za sebou necelých 500 kilometrů, když zjistili, že ve voze nejsou sami. Nastoupili s nimi totiž sousedčin kocour Bonnie. Atkinsonovi v něm i hned poznali zvíře své sousedky Stephanie, co ale s ním tak daleko od domova. Navíc kontaktovali nejbližší útulek, kde jej na pár dní přijali, co by strávníka v nouzi. Na zpátečné cestě manželé kocoura naložili a odvezli domů. Víš, to je zpráva. Ta chytrý kocour, si vyjede na výlet. Jo, ale... Alespoň jedna taková zpráva, kde z který nekapé krev a podobně. No, ale nicméně je to opravdu velmi důležitá zpráva na novinkách.cz, koukám, že jo, takže... Aspoň takový zprávy, aspoň že tam dají. Aspoň zprávy, že no. Aspoň něco takového příjemného. No, to je pravda. Japonská letecká společnost Japan Airlines, nebo Japan, nevím, jak to čtou Japonci. To je jedno, Japan Airlines. Ale Japonci to asi Japan nečtou teda určitě. Musela minulý týden narychlo schánět náhradní letadlo pro část cestujících na vnitrostátním vzletu z Tokia na ostrov Amami Oshima. Na seznamu cestujících bylo totiž celý tým zápasníků sumo. Zatímco průměrný Japonec váží 70 kg, u zápasníků tradičního japonského umění sumo je to zhruba 120 kg. Tak se mi zajímalo, jak se tam vešli, ale jak by se tam vešli, nejde o váhu, ale o rozměry, protože to bude asi taky trošku delší. A vím, že v těch letadlech zrovna moc místa není, že? No, nevím, jako jestli vedle něj se někdo vejde na sedadlo. No, tak to tak mají. Čeští odborníci zjistili po výzkumu, že kočky vytvářejí předení jinak, než si odborníci po desítky let mysleli. Nově publikovaná studie odhalila, že kočičí hrtán je schopný tento zvuk sám vytvářet s pomocí polštářků uvnitř hlasivek, zvíře tak nemusí vyvíjet žádné svalové vztahy. Anatomické výzkumy odhalily jedinečné polštářky v hlasivkách koček, které pravděpodobně přispívají k tomu, že zvíře vážící jen několik kilogramů může snadno vydávat zvuky na neuvěřitelně nízkých frekvencí kolem 20 až 30 Hz, což je na hranici slyšitelnosti, že jo. My nějak slyšíme od 20 do 20 tisíc, jo. Ty mladší, ty starší už slyšejí od 50, tak. Takhle, hlavně myslím, že se k stáří zhoršuje vnímání vysokých tónů. Ano, samozřejmě. Vysokých tónů, ano, to je pravda, ale neuvěřitelných frekvencí 20 až 30 Hz, ale kočku slyší každý. Tak my jsou tam asi harmonicky nějaký, protože 20 Hz. No ne, tak oni tady píšou až, že jo.
že jsou zvyklé, takže asi, které jsou jinak typické pro obrovská zvířata, jako například sloni. Ale co mě tam právě zaujalo, že v tom výzkumu zjistili, že díky tomuhle polštářku, což asi každý, kdo zná, má kočku, slyší, že oni vlastně předou, že jo, jak při nádechu, tak při výdechu. Jo, to je pravda. To, no, to my nejsme schopni, že jo, vydat zvuk při nádechu. Ano. Takže, protože při nádechu nám nejde přes hlasivky, no. ten hlas, tam nějaká výhybka, nějaká dioda asi, člověče, nebo co. No tak víš, co to je ČKD? No, jasně. Často kladené dotazy, ano, že jo? Ano. Nejčastější dotaz, absolutně nejčastější dotaz, jak mám udělat om při nádechu, jako takže om při nádechu. No ale jde to blbě, ale jde to. No, tak jo. Ale že jsi to dělá prostě mentálně, no. Ale jde to taky. Když jsem rychl, no, jde to, jasně. Ale není to dobrý na semináři, protože by tam nevíš, že se to byly zvuky. Já když jsem to, já jsem si vzpomněl vlastně teďko, chtěl jsem poprosit všechny lidi, aby i tu informaci šířili, pokud někdo podává žádost o pomoc při sedlíkama s parazitama, ať se podívá do kontaktu a postupuje přesně podle toho, co je tam napsáno. To, kolik administrativy stojí neustále připomínky, že tam něco napsali špatně nebo nenapsali. Nikdo si neumí představit, kolik administrativní práce je navíc, protože si lidi nepřečtou pár žádek, jak to mají napsat. A ono, když je to jeden člověk za týden, ale když je 10 denně, jo, neříkám, že úplně všichni, ale když je 10, 5, se musí neustále znova upozorovat, někdy dvakrát, třikrát, jo. Tak jsem se tady poplakal, ale kdyby, pokud mě teda slyší ty, co by podávali žádost nebo o někom věděli, tak opravdu přesně postupovat. A tam je to ale, Pavle, to je neuvěřitelný, tam je napsáno do předměnu, napište napřed nebo na prvním místě příjmení, na druhém místě křestní jméno. Já nevím, jak je možné, že 50% lidí to napíše normálně křestní jméno napřed, pak příjmení. No, to je těžký. No. Hele, no. Oni jsou patrně zvyklí na ty takový ty, který na dálku ani nemusí znát jméno, ani nic, jenom zavoláš a řekneš, že mi tohle a tohle. A oni ti řeknou, jo, dobrý, to já to se spojím takhle. Diagnóza vyřeší. A diagnóza opraví a všechno. No. Jsou zvyklí na takovýhle. Ale já nemám takový neschopnosti. Ty chceš po něj věci, jaký úplně. Jako jméno a příjmení, teda příjmení a jméno. Mi nepřijde zase tak náročně. No jo, no. Dobrá, tak ještě tak máme něco? Poslední, no už jenom teda naposledy v podstatě organizační věc, takže od čtvrtka, to zná od 19. do 22. 10. je seminář v Kozenově v Orlických horách. Je to od čtvrtka do neděle. Je to na mých stránkách, je tam přesně všechno popsáno. A jsou tam ještě volná místa. Já to neřeknu 100%, ale v Jizerských horách, pardon, ne v Orlických horách. V Jizerských horách. A zřejmě to bude asi poslední seminář v tomto roce, pokud se teda někdo nevozve se zájmem uspořádat ten seminář. Takže asi bude poslední. Teď jsme měli dva na Slovensku a tohle volíme teda ty místa, kde, že jo, třeba u Ostravy v těch Beskydech, v těch Kunčicích, tak tam už jsme měli seminář 4x, ale třeba takhle na tom severu Čech. Ten vícedenní je první, tak se snažíme, aby lidé nemuseli jezdit daleko. Hmm. Tak jsou tam volná místa, takže kdo bude mít zájem, ať se ještě přihlásí. Ano, ano. Dobrá.
takže ještě něco? Nebo dáme písničku? Ty nemáš žádné organizační věci. Já nemám žádné organizační věci. My už jsme skončili se sezónou. A přišli ty lidi pomáhat na tu, ano, jak si lákal minule. Něco málo, ano, ale řekl bych, že minimální tam, množství. Tam chtěl hlavně ty odborníky. No, že? Samozřejmě, že... Ne, udělali jsme to v pořádku, jo. Nebudu to rozpitvávat, nemá to cenu, protože jsou zase někteří, kteří se smějou tomu, že nikdo nepřijde, nebo velmi málo, je to neuvěřitelný, ale jsou tací, ano, dostal jsem takový mail, jak se vysmíval, he, vidíš to, no, tak. A nebyl to tvůj oblíbenec? No, byl. Já už ani nevím, jak se jmenuje, já to stejně na něj nereaguju a tak dál, takže byl to takový člověk, no, který opravdu, no, neuvěřitelný. Takže ono má asi radost, opravdu... Má může říct něco špatného, ano, na svobodný vysílač. Ano, přesně tak, takže nemá cenu se nějak tak víceméně o tom vyjadřovat. Je to tak, jak to má být, jak říkají někteří taky. A samozřejmě můžeme si o tom myslet svý, ale prostě jsou tací, kteří se tomu ještě spějou. Takže vidíte to, jak to je. No, tak. Toče. Dáme písničku. Dneska Galaktická federace vyšlo na dnešní den. A samozřejmě 3D obrázek. Mrkněte se na to, jestli to ještě uvidíte, co tam na něm je napsáno. Takže jedem. A krásné k tomu zapomínám,
že chtěl jsem domů. Jejich muži dávaj slunce dohromady, zdá se jim, že málo svítí, má prý nějaké vady. A krásné oči plejáďanek na mě hledí z řady, co je pro ně důležité, že jsem teď já tady. Po skončení bych prosil vrátit na vinohrady. Tak Míro, vrátili tě na vinohrady? Jo, já jsem tam dlouho bydlel. Tak, tak je to super, takže, takže hlavně, že tak. V tom případě... Kdyby mě nevrátili, tak tady nemluvíme, že jo. A nevím, třeba tě vrátili někam jinam. To ne. Takže právě proto, že tě vrátili. Kdyby se nerýmovali. Ano. Tak tu máme dnešní téma s tebou a to je s číslem 475. 425 máme 5 kilo. Hele. A jak jsme říkali, vyjde to asi akorát na desetiletý výročí, že? Opravník rozporných omylů. Takže, vážení, můžete v tomto případě opravdu volat, pokud se vám něco nebude zdát, nebo naopak budete se chtít na něco zeptat, tak volejte na číslo 608 12 14 19. Jsem tu připraven, telefon je nabitý, funguje snad, tak, tak můžete volat. Píro, je to tvoje. Jo. Marně jsem hledal pro tento článek nějaký smysluplný název, který by spojoval v něm uvedené myšlenky, a tak jsem nakonec s mírnou úpravou použil nápad ze Saturnina. V tomto případě se jedná o opravník dědečka Zelenky. Nevím, kdo si pamatuje, nebo kdo zná vůbec Saturnina, že jo? Ale tam to právě ten dědeček s tím Saturnem využívali to, že opravník omylů. Tak jako vždy a všude upozorňuji, že se jedná o můj úhel pohledu. Nečiním si žádné nároky na jedinou a svatou pravdu a předkládám své úvahy jako náměty k zamyšlení. Jedná se o víceméně nesouvisící myšlenky, které jsou reakci na některé články a diskuzní příspěvky, které jsem objevil na různých webech. Přiznám se, že určitým zklamáním je pro mě způsob diskuze a argumentace některých diskutérů na různých i duchovních webech. A to je hodně staré, takže to, teďko je to daleko do horšího, ještě horší. Přestože jsou to lidé, kterých si pro jejich názory a myšlenky vážím a považuji je za přínosné. Opravdu nechápu, jaký smysl pro podporu vlastních myšlenek a případně pro vyvrácení myšlenek toho druhého má kladné hodnocení vlastní osoby a negativní hodnocení osoby druhé, zejména určování, kdo kde stojí na duchovní hierarchii. Tak když je někdo ze 129. úrovně, tak samozřejmě musí mít pravdu, že jo? Nejsem si jist, zda to svědčí o vysoké emoční inteligenci, empatii, protože si myslím, že otevřeně vyřčené negativní hodnocení druhé osoby těžko tuto osobu přiměje k snadnějšímu přijetí argumentů toho druhého, pokud je to ovšem cílem. Já si právě vzpomínám na jednu argumentaci, kdy se hádali dva zástupci dvou takových klanů a ten jeden prohlásil, co tenhle člověk mi bude říkat, když ani neví, kolik okvětních lístků má pátá čakra. Tak to mě tenkrát rozesmálo a zapamatoval jsem si to natolik. Já třeba nevím, kolik která čakra má okvětních lístků lotosového květu. No vidíš to. Já to vím. Kolik? Neřeknu.
Aha. Opět mě nezbývá, než abych se hluboce uklonil ženám, protože si nepamatuju ani jeden diskuzní příspěvek od ženy, který by trpěl touto necností. Ale upozorňuji, že se ta moje myšlenka těch žen týká duchovních webů a hlavně dříve, protože jak jsem si všiml po určitých zralých úvahách, pravděpodobně většina duchovních webů teda diskuzi vyřadila, kromě teda těch videí, která jsou na YouTube, když jsou tam nějaké rozhovory, tak tam ty diskuze bývají, ale taky ne už, jo. Taky jsou někdy vyřazeny z provozu. Což se ovšem děje i na Novinkách a na Seznamu. Když je to ožehavé téma, diskuze se nekoná. Určitou agresivitu, kdysi teda, jsem zaznamenal pouze o jedné majitelky psí fobie. Tam takovou opravdu kapala nenávist vůči psu. Ale už si nepamatuju, co bylo obsahem. Částečně mimo předmět článku bych měl jeden návrh pro volby. Existuje návrh zakroužkovat na listině kandidátů vybrané strany poslední 4 kandidáty. Vím, že se to ovšem taky dlouho kdysi dělo a pomohlo to některým lidem do parlamentu nebo někam. Doplňuji návrh tím, že zakroužkovaný kandidáty z konce kandidátky by byly hlavně ženy. Možná jsem naivní, ale tak nějak věřím, že na spodních místech kandidátky nejsou ženy typu Thatcherové, Clintonové, Merkelové a nemusíme chodit daleko. U nás víme Černochova, Pekarova a podobná jména, nebo Němcova. A mohl by to být přínos pro politickou situaci u nás. Minimálně v tom, že by se politici před příštími volbami snažili změnit volební zákon. Jak už jsem o tom mluvil dříve, tak každý z nás je bytost vibracemi zcela specifickými v celém teoverzu, takzvaně se zcela specifickým vzorem vibrací a vzhledem k tomu rezonujeme nebo vnímáme zcela specifickou část tého verza. Proto každá naše informace, kterou popisujeme skutečnost, pokud samozřejmě se nejedná o cílenou dezinformaci, je logicky i informací o nás. No, jenom ještě upřesňuji, že už jsem to tady také o tom mluvil, že my vlastně nepopisujeme skutečnost, ale popisujeme náš model skutečnosti, který jsme si vytvořili právě na základě té rezonance s tou skutečností. A protože je to informace o nás, tak naše texty jsou především odrazem našich vědomí. Všichni autoři knih, článků či diskuzních příspěvků píší o sobě. Je to kolikrát zajímavé čtení v těch diskuzních příspěvcích. V další části bych rád upozornil na jeden aspekt různých učení vyskytujících se na internetu. Cílem velké většiny učení je celkem logicky získání si co největšího počtu příznivců. Ani takhle cílem ne velké většiny učení, ale těch, co to učení tvoří, že? Protože to vlastní učení
samozřejmě cíl nemá. V určitém pojetí se jedná o vytváření egregoru toho, kterého konkrétního učení. Jako já jsem třeba budovatel nebo spolutvůrce egregoru takzvaného mentalismu, což je jako filozofický směr, jehož základem je, že vše je mentální, myšlenkové, že vesmír a teoverzum je jedno ohromné vědomí, kde se vlastně všechno, co se děje, je tvořeno, všechno, co existuje, je tvořeno tímto vědomím. A proto se to nazvá, že mentální mentalismus. A jsem si toho vědom, no, dělám to vědomně. Abych ještě upřesnil, co to je egregor, protože opět jsem to tady říkal několikrát, ale nepochybuji o tom, že jsou tu i noví lidé, kteří ten výraz neznají o definici, a kromě toho bych se vůbec nedivil, kdyby i ta definice byla zapomenuta, protože ani já si ji nepamatuju zcela přesně. Egregor je pojem vyjadřující existenci zvláštních astrálních útvarů, které jsou vytvářeny skupinovými představami, idejemi a pocity, jako jsou například náboženské a politické ideje, ale i hromadné všeobecné sklony a názory. Tady bych řekl, že ne náboženské, ale politické, i ty filozofické. Když ono jako rozdíl mezi náboženskou ideí a filozofickou je někdy velice obtížně nalezitelný, protože zase už jsem to řekl mnohokrát, já i takzvaný materialismus řadím mezi náboženství, protože žádné nevyvratitelné důkazy pro materialismus neexistují a ani nemůžou existovat, když je vědomí vesmír nebo teoverzum je jedno ohromné vědomí. Egregor je tedy astrální reprezentace kolektivní mysli a funguje jako víceméně silná astrální bytost. Není jen pasivním odrazem toho, co je společné lidským myslím, ale též aktivním činitelem. V tomto smyslu každý jedinec, vyznávající nějakou náboženskou, politickou či jinou filozofickou, ale to může být i, já nevím, i z mnoha jiných oblastí, vyjadřuje ideu, je spojen s příslušným egregorem, přičemž toto spojení oboustranné. Jedinec posiluje svou vírou a svými činy tento egregor a naopak je egregorem posilován v této víře a činech. Pravděpodobně nejmarkantnější je to v té oblasti toho náboženství. Například ty lidské obětní rituály, ty sloužily také k posílení toho egregoru. Mimo jiné, samozřejmě všechny ty rituály náboženské, všechny mše a podobně modlitby slouží k posílení nebo udržení toho egregoru. Egregory mohou být energetizovány, posilovány energií prostřednictvím symbolů, tvarových nebo zvukových zářičů. Jsou to ty obrazy, sochy, hudba či rituálů, k čemuž patří i různé druhy takzvaných zasvěcení a jiné techniky, například vizualizační. Ale samozřejmě k
klasickou ukázkou je třeba křest. To je takový rituál. Plus mnoho dalších, nebo ty mše, přijímání krve a těla Božího a podobně. To jsou ty klasické rituály sloužící k posilování. O ty veřejné modlitby, jak mají ti muslimové, jak se jich modlí mnoho a mnoho, tak to je klasická ukázka posilování toho egregoru. Proto jsou mnoha učení, což je ten široký pojem pro všechno, to, co jsem říkal, doplňována specifickými technikami a symboly, aby to přispívalo k napojení se a posílení egregoru konkrétního učení. Téměř dokonale jste to dovedli církve, ale je vidět, že i mnoha nová učení tento princip plně využívají jako New Age. A jako názorný příklad bych uvedl Wing Makers, tvůrci křídel. To je kniha, ve které je popsán určitý směr. U těch egregorů náboženských, jo, to jsou opravdu silné egregory, stačí, když přijdete do kostela. Nemusí tam být někdo a teďko vidíte ty obrazy. Jo. Jak já říkám, křesťanství není náboženství lásky, ale náboženský utrpení. Kde tam vidíte nějaký v kostele nějaký symbol lásky? Co tam je? Kristus na kříži, že jo? Někde tam může být panenka Maria, jak drží Ježíška. V jednom jeho českém, já nejsem velkých návštěvník kostelů, že jo, ale protože mě ta tematika zajímá, tak občas zaběhnu. Teď jsem byl zase v kostele na Slovensku. A co tam je tím základním monumentem, ať už socha nebo obraz Ježíše na kříži? To je symbol lásky nebo symbol utrpení? A to je přesně to, posiluje ten egregor, takže potom to náboženství není náboženství lásky, ale náboženství utrpení. Protože ten obraz toho Ježíše na kříži je pořád a všude. A jak jsem to nedořekl, jeden kostel se mi líbil právě, bylo to v jižních Čechách, ale jako obvykle si nepamatuju místo. A tam byl krásný velký obraz, kde Ježíše Krista, kde z jeho srdce se linula záře. Proč takovýhle obraz není ve všech kostelech? Proč ve všech kostelech je ten Ježíš s trnovou korunou na kříži? Je to náboženství lásky? No protože je to posilování toho egregoru, ale egregoru náboženství utrpení a ne lásky. Já nevím, kdo si toho z vás všiml, ale je to velice silné a docela jako mě osobně to vyloženě patí. Ale já se když tak to možná zjistím, až bych to příště řekl, protože ten kostel je opravdu výjimečný, je tam taková taky nějaká studánka, z které pramení nějaká ta kvalitní voda. Ale ten obraz, ale to je skutečně velký obraz, jo, přes půlku jedné stěny. Tak ten neviděl jsem ho nikdy. A ten se mi líbil, z toho vyzařovala skutečně ta láska. To myslím, že tam bylo vyjádřeno, kdo skutečně ten Kristus byl, jestliže byl. S tím je spojena jedna
důležitá otázka. Kdo z nás má takové schopnosti a je si jist, že pozná, k jakému egregoru a k jakým energiím se vlastně prostřednictvím různých hudebních či obrazových zářičů napojuje. Mně osobně tak, jak nejsem velký přítel těch kostelů a těch náboženských obřadů, tak zase na druhé straně se mi líbí, když tam ty lidi zpívají. Je to zvláštní, že nějak nevím, čím to, ale ty lidi většinou nespívají falešně. Jo, ten chór těch lidí je opravdu pěkný. Ale zase, jo, vědí ty lidi, k jakému egregoru se napojují, když si takhle zpívají a mnoha lidem se líbí to zpívání kvůli tomu zpěvu, ne kvůli tomu náboženskému obsahu. A to bylo v dřívějších dobách daleko častější a početnější, že se zpívalo na těch mší. Jak už jsem řekl, egregory fungují obousměně. To je nejen, že my je vyživujeme svojí energií, ale zároveň jsme jimi ovlivňováni. A toto ovlivňování zase směřuje k posilování egregorů. Jedná se o jakýsi put sebezáchovy egregorů. V jednom filmu, myslím, že to bylo o Merlinovi, nevím, jestli tam hrál hlavní roli, ale to bylo řečeno vyloženě, jak tam bylo to prezentováno ve formě jako bohyň, že tam byla bohyně toho starého, v uvozovkách, říkalo se tomu pohanského náboženství, toho přírodního, těch praslovanů a bohyně toho nového náboženství, ale to byly právě symboly pro ty egregory. A tam právě bylo vidět, jak ta jak ty křesťanské církve, především katolická církev, jo, jak byly v této oblasti vědomé a jak se snažili ze všech sil a všude, i v tom pravoslaví, jak se snažili jako snižovat sílu toho egregoru těch předchozích, například z té staroslovenské víry v Boha, všemi možnými prostředky. A naopak posilovat tu sílu teda toho křesťanství. Jednou z těch věcí, které jsou jako naprosto známé, evidentní, že se na posvátných místech, kde se konaly obřady, ty pohanské, nebo u nás to byly ty staroslovanské obřady, které samozřejmě posilovaly ten egregor toho náboženství, těch Slovanů, toho slovanství, tak na těch samých místech se stavily kostely, aby ta energie toho místa, která vyzařovala ještě a posilovala ten egregor toho slovanství, nebo toho pohanství, nebo toho náboženství praslovanů, že to pohanství má už takový pejorativní význam u nás, tak aby potlačili právě tuto posilování tohoto egregoru, tak to stavili vyloženě na těchto místech. S vědem pohanských udělali čarodejnice, upalovali je, což taky samozřejmě sloužilo k potlačení té víry a na jedné straně a na druhé straně byla to energie pro ten egregor toho křesťanství. A to samé se samozřejmě děje
děje jak v tom judaismu, tak i teda v tom islámu. I ta východní náboženství, jako je buddhismus a hinduismus, mají svoje rituály, které směřují k posílení toho egregoru, toho konkrétního náboženství. A to samozřejmě se týká i různých novodobých věr, různých sekt, New Age a podobně. Ty jednotlivé sekty mají taky svůj egregor, který posilují, snaží se přitáhnout nové členy, kteří by věřili v toto jejich náboženství a tím samozřejmě opět výrazně posílit ten egregor. Abych nebyl špatně pochopen, není mým úmyslem zavrhnout všechna tato učení nebo náboženství, všechny tyto směry s jejich symboly a rituály, ale jen upozornit na možná úskalí s tím spojená. Zdá se mi poněkud neopatrné stáhnout si z nějakého webu o jehož skutečných autorech a jejich úmyslech v podstatě vůbec nic nevíme, například hudbu, o které navíc autoři sami tvrdí, že je speciálně kódovaná. Oni to tam přímo řeknou, že jo? A poslouchat ji a někdy ještě při rozšířeném stavu vědomí, jako při meditaci, a nechat ji tak působit na naší nechráněnou mysl. Já si právě vzpomínám, jak jsem, jako zdála se mi ta hudba jako opravdu zajímavá a docela se mi líbila, ale pak jsem si ji jednou poslechl ve stavu poměrně rozšířeného vědomí a teď jsem měl takový pocit, jako když se mi tam někdo šťourá, teda v tom mozku něco si tam upravuje nebo přizpůsobuje, a okamžitě jsem to přestal poslouchat, tu hudbu. To se týká rovněž různých typů výuky duchovních technik nebo zasvěcení od osob, o kterých rovněž toho příliš nevíme, nebo nevíme vůbec nic. Týká se to i různých těch ajahoskových rituál a podobně, kdy nevíme o tom většinou, nevíme, co to je za člověka. Těch rituálů je v poslední době tolik, nemyslím ajahoskových, myslím všeobecně, teďko je módou, že si každý vymyslí svůj rituál, dá tomu přitažný název, ještě tam většinou tomu názvu je něco jako kvantový, protože to je moderní. A pak dělá nějaký obřad a ty lidé, co se to účastní, ani neví, na jaký egregor mohou být napojováni a jak je to může ovlivňovat a jak je to na ně může mít negativní vliv. Toto neříkám, protože bych doporučil, aby se nikdo ničeho nezúčastňoval. V žádném případě. Ale aby byl každý z nás opatrný při výběru. Samozřejmě mám jedno univerzální řešení a to je otevřít si šestou čakru, čakru intuice, ať už pomocí meditací nebo i jinak, protože potom nemusíme nějak bytostně zkoumat, ale prostě tu informaci dostaneme, tu si stáhneme rovnou, dejme tomu, můžeme tomu tak říkat, si stáhneme z informačního pole. Na druhou stranu netvrdím, že se na to musí nějak vyloženě pracovat, protože vím, že mi mnoho lidí řeklo, zase nebudu citovat jména,
ale o něčem řekli, já jsem z toho poslouchal chvíli a intuice řekla neposlouchat. A prostě okamžitě to vypli a ne, nebo vůbec nešli, na, chtěli jít na přednášku, všichni je zvali, pojď, je to výborný a dotyčný řekne. A nevěděl proč ještě ani, jo. Takhle funguje ta intuice. A můžu říct, že v těch případech, o kterých já vím, v mnoha z těchto případů ta intuice fungovala dobře. Ono to, když ta intuice funguje tak, že to nemusí být tak, že ten přednášející nebo vedoucí toho rituálu nebo semináře je špatný nebo ta jeho technika, ale nemusí to být v daný okamžik vhodné pro toho konkrétního člověka. A to ještě zdůrazňuji v daný okamžik, protože prostě na to třeba není připraven. Třeba za 3 roky to pro něj ta technika bude vhodná. Proto je skutečně dobré mít tu intuici. No. A když ji úplně nemáme, tak zase je dobré se obrátit na někoho, kdo mu ta intuice funguje a víme to zaručeně. Že? Jedním z prostředků samozřejmě je i taková věc, jako je kyvadlo. Pokud to má někdo ověřené a umí s tím pracovat a ví, že mu to funguje. U těch osob, které právě dělají tato zasvěcení a rituály, se nemusí jednat o zlý úmysl, protože oni nás pouze napojí na určitý egregor, o kterém možná mají také jen své iluze a matné či mylné představy a třeba pozitivní představy. Bohužel mezi mnoha lidmi panuje domněnka, že čím dražší je seminář či kurz a nejlépe od zahraničního mistra, tím větší a kvalitnější přínos pro svoji osobu tito lidé získají. Dle mého názoru by poznání mělo sloužit osvobození od závislostí na všech druzích metrixů. Mluvím o osvobození od závislosti, jo? Ne vyloučení se z metrixu, protože my se nemůžeme zbavit metrixu, protože slovo matrix nebo matrice znamená uspořádání systému a my vždycky budeme, i když pokročíme do 17. dimenze vždycky, nebo 17. úrovně poznání, nebo v úrovně vibrací, 17. pásma frekvence vibrací, tak vždycky tam bude ten systém nějak uspořádání a budeme tomu říkat matrix. Takže jde o osvobození se od závislosti. V daném případě u nás jako tou hlavní závislostí je závislost na tom matrixu konzumně tržní společnosti, což tady má velká většina lidí. Co je také další věc je, že v mnoha případech se toto osvobození od starého matrixu odehrává napojím na matrix jiný. A tento nový matrix nemusí být vloženě škodlivý, ale stále se jedná o napojení na nějaký druh matrixu. To znamená na nový druh závislosti na novém matrixu, který s vysokou pravděpodobností bude mít tendenci ovlivňovat člověka tak, aby to bylo ku prospěchu toho daného matrixu nebo konkrétního egregoru, což zcela nevylučuje, že to může být i k momentálnímu prospěchu člověka, ale vždy to má svá velká ale. Nová učení, teď mluvím o učení, ne o nových guruech, kteří přicházejí, ty nemusí mít kolikrát
vůbec žádné učení, natož sofistikované. Ale některá nová učení bývají téměř vždy velmi sofistikovaná, ale často i velmi obtížně srozumitelná pro běžné lidi. Někdy to skoro připomíná latinské bohoslužby pro obyčejné lidi v dřívějších dobách. Já jsem o tom přemýšlel a snažil jsem se zjistit, jako proč je to tak složité a někdy vyloženě až nesrozumitelné, když cílem by mělo být předat poznání lidem a předání poznání znamená v tom konkrétním případě u konkrétního člověka, že tomu rozumí. Ne, že mu tam vniknou nějaké informace, kterým nerozumí a bude je teda slepě dodržovat, aniž vlastně ví, co dělá, což je, to známe, že cílem právě těch církví asi nejmarkantnější je to v současné době u toho islámu, protože i ta křesťanská teologie už postupuje sofistikovaněji, dokonce už jsou schopni přiznat, že mohou existovat mimozemšťané, že Země není středem vesmíru a podobně. Takže já jsem přemýšlel a došel jsem k jednomu z možných důvodů, proč tomu tak je. Pokud někdo má zájem získat pro svoji nauku, ať už z jakéhokoliv důvodu, a nemusí to být vždycky prospěch, ale tím důvodem může být to, že on je přesvědčen o tom, že ta nauka je to nejlepší pro ty lidi a že je teda musí přesvědčit o tom, aby tuto nauku přijali za své. Protože, říkám, pokud pomineme teda ty nějaké ty finanční důvody, že by z těch lidí se snažil dostat co nejvíce peněz, což takové teda ty i jsou. Je s tím pověstná snad jako nejvíce asi ta dianetika. Myslím od jednotlivců, jo, to, jak získávali církve své majetky dlouhodobě. Nakonec máme zkušenosti tady od nás. Tak pokud někdo se snaží získat co největší počet příznivců, věřících, zvolí následující postup. A to jsem zjistil, že skutečně funguje u více těchto učení. Na úvod vytvoří text, který je plně srozumitelný a který je vytvořen tak, aby se dalo předpokládat, že mnoho lidí s tímto textem bude rezonovat, takže se takzvaně naladí na vlnu příjmu. Poté v další části text učiní podstatně složitějším a tím ho učiní pro běžné lidi téměř nesrozumitelný. Způsob může být různý. Zejména je běžně používáno neznámých výrazů, případně zcela nově vytvořených, například přisedlík, včetně specifických názvů, akcí, učení, dějných událostí, které nemají žádnou logickou návaznost na běžné významy slov v názvu použitých. Samozřejmě tak, aby to působilo velmi sofistikovaně a vědecky. Klasická ukázka dle mého názoru je pátá dimenze. My postoupíme do páté dimenze. Jo. Běžně používaný význam dimenze je prostě rozměr přeloženo do běžné češtiny. A to, jak už jsem tady mnohokrát zdůraznil, můžeme v uvozovkách si představit, že postoupíme do pětirozměrného prostoru,
jako by se posuneme a ten prostor, kde se budeme vyskytovat, je pětirozměrný. Ale nemůžeme se přesunout do pátého rozměru, což by bylo jednorozměrný. To znamená, my bychom byli jednodimenzionální bytosti. Pohybovali bychom se pouze po přímce, možná úsečce. Tato nesrozumitelnost, samozřejmě tak, aby to bylo, působilo velmi sofistikovaně a vědecky. Jo, taky se to často činí, že místo všem známých českých názvů se použije přiměřeně název, který je obvyklý v angličtině nebo podobně. I když v češtině už je do určité míry převzatý, ale nemusí ho mnozí lidé znát, jeho přesný výraz, odpovídající přesný výraz v češtině. Tato nesrozumitelnost u lidí, kteří jsou naladěni na příjem, způsobí, že pro z jejich pohledu logickou a často i faktografickou nepřezkoumatelnost přestanou text zkoumat svojí logikou a rozumem a začnou věřit. A věřit všemu. Proto ten autor napřed je natáhne na tu rezonanci, protože na začátek bude věci logické, srozumitelné. A potom, když ty lidi, už to začne být nesrozumitelné, lidi už jsou přitaženi tím, že jsou naladěni na ten příjem a přestanou to zkoumat a začnou jenom věřit. Což je přesně situace, kde je autor či autoři textu chtějí mít. Pak již mohou opět vhodně zvolenou formou do vědomí věřícího čtenáře vkládat své názory. K této části na závěr ještě jen menší slovní hříčku. Lež má krátké nohy, ale v dnešní době rozvinutých informačních prostředků běhá hrozně rychle a tak doběhne poměrně daleko. Velký rozdíl proti dřívějšímu světu, lež se nyní pohybuje rychlostí internetu. Takže já bych tě teď, Pavle, poprosil o písničku. Jsem to trochu jsem si zarýmoval. Hezkou básničku si vytvořil o lži. Dobře, tak dáme písničku, samozřejmě, není problém. Tak, jako další tady mám hvězdáře dneska, takže Galaktická federace hvězdář, takže všechno o hvězdách je. Jedem. Marně svoje oči zabírám,
stále stejný obraz, kulatý rám dál vidím. A když přece jenom usínám, téměř každý den schodný sen mám, hvězdám do očí hledím. Se probouzím, zajímá mě jen, jak se dlouží stín, a slunce rudé zapadá, soumrak na oblohu se vkrádá. Posetmění už se objeví, světýlka, o níž každý ví, jak strašně vzdálený jsou, jen já slyším z ní tóny tmou. Pojď s námi váhavý, nech dálku se svést, opojení stoupá mi do hlavy a já toužím se vznést. Svoje oči zavírám, stále stejný obraz, kulatý rám dál vidím. A když přece jenom usínám, téměř každý den schodný sen mám, hvězdám do očí hledí. No, písnička Hvězdář nám dohrála. Obrázek, který tam byl, no tak tentokrát nikdo neuhodl, já se nedivím, on je opravdu velmi těžký, buď je nepodařený, já jsem na to koukal, taky jsem tam na tom to blbě viděl, ale je to tam vidět, když se na to pořádně kouknete. Pozradím, že tam je mládí, nicméně je to napsaný jaksi malejma písmenama, ne normálníma, klasickýma, velkýma kapitálkama, ale malejma. A to možná lidi docela mate. Takže mládí tam bylo. Nikdo to neuhod. Nikdo to neuhod. Tak jo, Míro. Dobře, že řekneš, že to napsaný hieroglyf. Ne. No stačí jenom, když je to tak, když je to prostě ty mama, to vypadá úplně jinak potom. To. Dobrá. Tak jo. Dnešní téma opravník rozporných omylů tak dál pokračuje. Ano, ještě půl hodinky na to máme. A vy nezapomeňte samozřejmě volat 608 12 14 19. Prosím, Míro. Přiznávám, že vůbec nejsem odborník na magii a pouštím se tak říkajíc na tenký led, ale stále si připomínám, že se jedná o náměty k zamyšlení. Abych si situaci ulehčil, protože jsem nebyl zcela spokojen s nalezenými definicí magie, tak jako obvykle, že jo, jsem si vytvořil vlastní. V magie je v mém pojetí mentální ovlivňování okolní reality. Okolní realita je všechno, co je nejá. Když mentálně ovlivňuji sebe, tak to není magie. Když mentálně ovlivňuji okolí, tak to magie je.
Logickým předpokladem je to, že pokud někdo ovlivňuje realitu, činí tak proto, že by rád dosáhl toho, aby tato realita byla v souladu s tím, jak by chtěl, aby tato realita vypadala. To nemusí být nutně pouze jeho zřejmý prospěch a může se jednat o všeobecně prospěšně hodnocenou činnost. V některých případech se může jednat i to, že je někdo použití magie donucen. Všechna ta léčení na dálku a podobně je principiálně magie, ale říkám, to ještě neznamená, že ta činnost je negativní, když na někoho mentálně působíme, aby se uzdravil. Magie sama o sobě není špatná. Jako ostatně téměř nic. A není ani černá, ani bílá. Magie je nástroj a bílou či černou se stává podle toho, jak a kým je použita, k jakému účelu, s jakým záměrem. V skutečnosti, jako vždy, u každého nástroje zůstává, že pokud nástroj nemáme k dispozici, nemůžeme ho použít. Proto se u nás na zbraně vydávají zbrojní pasy. Proto je za zpřístupnění magie jako nástroje, případně i zbraně dalším osobám, do určité míry odpovědný ten, kdo ji vyučuje, případně přístupní otevírá v textech. Pokud někdo nemá v ruce pistoli či nůž, je předpoklad, že následky jeho ovlivňování reality, myslím tím hmotné, ne mentálně, například agrese, nebudou takové, jako kdyby zbraň měl, a obdobné je to i s magií a v podstatě bych řekl se vším. K magii je možno přistupovat ze dvou krajních poloh. Pokud vyjdeme z předpokladu, že neexistuje nic než vědomí, jedno ohromné vědomí teoverzum, ze téměř veškerou naši činnost ve vnějším světě posuzovat jako magii, protože svým vědomím ovlivňujeme v souře s ostatními vědomími okolní realitu a tudíž je poněkud problematické hodnotit magii samo o sobě z principu jako negativní. Na druhé straně je možno k problému magie přistoupit i z té pozice, že jsme se do této 3D reality inkarnovali a tím jsme vstoupili do určité hry, která má svá pravidla a my jsme na ně přistoupili. Jako když si někdo jde zahrát fotbal, tak přistupuje na pravidlo, že nesmí hrát rukou nebo že za to bude potrestán. Takže my jsme přistoupili na určitá pravidla hry pro tuto inkarnaci stanovená. Jedním z nich je námi přijaté omezení, dané hmotným prostředím a tím i omezené formy změn tohoto prostředí a rychlost těchto změn. Toto pravidlo je platné pro velkou většinu lidí, řekl bych téměř všechny. Otázka je pouze v jaké míře. Pokud v určité situaci použijeme magii, je to do určité míry porušení, či možná přesněji obcházení těchto pravidel platných pro velkou většinu lidí. Dalo by se to do určité míry charakterizovat jako určitá forma zneužití informací dostupných malému počtu lidí. Zneučí informací, jak tuto magii vykonávat. Napadá mi mírně nepřesné přirovnání k tomu, kdy politik využije informací z nějakého konkrétního rozhodovacího procesu na té místní úrovni, například rozhodnutí o výstavbě
k vlastnímu obohacení, například k zakoupení pozemku v dané oblasti předtím, než se informace o rozhodnutí stane veřejná, což je situace u nás běžná. Protože dokud se má za to, že ty pozemky jsou do určité míry bezcenné, tak se dají prodat za, nebo koupit teda za velice výhodnou cenu z pohledu toho, na kolik cena těchto pozemků vystoupí v okamžiku, kdy tam začne ta výstavba. Díky použité magii pak může ten, kdo ji použije, úspěšně zvládnout konkrétní životní situaci, to jest realita je v souladu s jeho představou o tom, jak by tato realita měla vypadat. Otázkou zůstane, jestli v celkovém hodnocení života bude výsledek kladný. Dle mého názoru je potřeba si uvědomit, že ve velké většině případů i těch, které jsou zařazovány do kategorie bílé magie, se jedná o získání energie na úkor někoho jiného. Já se pamatuju, když jsem v podstatě začínal podnikat, tak se v mé kanceláři objevil, já už teda si to vůbec nespomínám, ale byl to někdo z východu, jako toho blízkého východu. A on mi tvrdil, že má vytvořeného džina, který mu pomáhá. A popisoval mi příklad, jako příklad mi popisoval, že on poslal někam do Latinské Ameriky jakýsi dopis, který přistane na stole nějakého rozhodujícího úředníka nebo něco takového. A ten úředník má takhle štos těch dopisů a samozřejmě ten jeho se dostane do spod a on to odebírá z vrchu a řeší. A ten jeho džin na jeho příkaz nebo pokyn tam prostě vzal ten dopis ze spodu a dal ho na vrch. Klasická ukázka magie, jestli to byla pravda, to já samozřejmě nevím, ale nemohu to vyloučit. Ale tohle je prostě klasická ukázka magie, protože džin ten samozřejmě není hmotná bytost. Co je důležité si uvědomovat, energie získána magií, což je do určité míry obcházení přijatých pravidel hry, musí být vrácena a někdy i v okamžicích, kdy to člověku nejméně vyhovuje. Používá se proto i pojem zpětný odraz. Projevit se to může i v tomto nebo v příštích životech. Mnoho lidí platí zdánlivě pro ty ostatní nevinně v tomto životě za použití magie v životech minulých. Docela často, neříkám, že je to třeba 20%, ale nějaký 3, 4, 5% jsou lidé, kteří, jako když dělám ty přísedlíky, tak ty přísedlíci byli lidé, kteří používali tu magii a černou magii a chytli zpětný odraz a konec jejich života byl velmi neradostný. Zajímavé na tom bylo, že dost často tyto duše, když jim teda umřelo tělo, někdy i následkem toho zpětného odrazu, tak tady zůstávali z toho důvodu, že se chtěli pomstít tomu, kdo jim vlastně ublížil, i když svým způsobem ten zpětný odraz byl spravedlivý. Ale většinou mi přiznali, že se jim to buď to vůbec nepovedlo, nebo částečně, nebo dokonce, že jim ten dotyčný umřel. Klidně si umřel a oni nemohli vykonat na něm svoji pomstu. Takže mnoho lidí v tomto životě platí za použití magie v životech minulých. Prostě si používali černou magii a ten zpětný odraz se promítl až v následujícím životě. A ti lidé si myslí,
a stěžují si na nepřízeň osudu a jak ten osud se k ním zachoval ošklivě. To je prostě ta klasická ukázka, no, že ty lidé si myslí, že... Ale pokud lidé nemají žádnou představu o tom, jak funguje, co to je karma, jak funguje, že jsou různé, že jsou ty reinkarnace, tak to prostě chápat nemohou. Proč se jim to děje? I když bych řekl, že když to srovnám třeba s dobou před nějakými 30, nemluvě o tom 40 nebo 50 lety, tak povědomí o tom, co je to karma, se hodně, hodně rozšířilo. Já jsem jenom zaslech, jak nějaký kluci někde po sobě, malí kluci po sobě pokřikovali, karma je zdarma. Sice nevím, jestli věděli, co to znamená, ale možná, že ano. Práce, mentální práce na vlastním vývoji není magií, protože působí pouze vůči vlastní osobě a neodebírá energii druhým. Jedním z pravidel té hry, této naší 3D reality, je možnost našeho vývoje. Použití magie je svým způsobem použití prostředků, kterou nejsou součástí této naší hry na 3D realitu, protože my jsme si vybrali takovou realitu, kde se všechno ovlivňuje jako fyzicky a mentálně minimálně. Ale není to zase nic tak výjimečného. Jsou známy ty případy, kdy lidé v nouzi, jako když třeba matka nadzvedla automobil, po kterém bylo její dítě, přestože předtím už 4 mužský nezvedli. Jo. To samozřejmě není nic jiného než mentální použití. Ale ještě jsem chtěl zdůraznit poměrně jednoznačně jednu věc, a to, když už se bavíme o tom, co je bílá, co je černá magie, tak pokud používáme to mentální ovlivnění reality, kdy dochází k omezování osobní svobody, ne vůle jiné bytosti, tak z mého pohledu to je jednoznačně černá magie. A možná bychom se divili, jako do jaké míry je černá magie vědomě používána. Údajně někde v jižních Čechách je jakýsi spolek černých mágů, kteří za peníze likvidují soky v lásce nebo v podnikání. A docela tomu věřím, že to tak je. Tam ty karmické následky tam jsou potom samozřejmě pro oba ty účastníky, to znamená, jak ten, kdo si za to zaplatí, tak i ten, kdo to za ty peníze kvůli penězům vykonává. Egregor zla je potřeba stále udržovat. Máme tady dobro a zlo, i když je to, už jsem mnohokrát vysvětloval, že ty pojmy jsou relativní a opět z jednoho zorného úhlu pro určitou skupinu bytostí se to může jevit jako dobro a pro druhou jako zlo. Klasická ukázka jsou války. Tam prostě smrt někoho je vnímáno jako dobro pro jednu stranu, pro tu jako druhou zlo. Ale protože je potřeba udržovat egregor zla, zmíněno z toho dlouhodobého
hlediska byly vytvořeny takové bytosti, jako je Satan, Lucifer, Melkor a podobně. Nyní, když je pro spoustu lidí zlo ve formě Lucifera intelektuálně nedostatečné, vytváří se jeho nové podoby, jako například velký Anuše v Anunnaki nebo reptiloidní civilizace, reptiloidní bytosti v čele se svým nějakým šéfem. A takových případů je více. Aby lidé nemuseli připustit, že zlo je součástí jejich, umístili je mimo sebe. Pravděpodobně jim tato varianta byla spíše v rámci manipulačních dezinformací předložena, aby se tak koncentrovali na zlo a temno vnější a na energetické vyživování egregoru zla a ne na pochopení a prosvětlení temna a nahrazení zla v sobě láskou. Boj s vnějším zlem, za které bylo mocnými označováno vždy dle momentálních potřeb a okolností cokoliv, se pak stal permanentní součástí lidských dějin. Teďko v těch válkách je to markantní, že to je zlo a to je dobro. A nakonec vidíme, jak je to jednoduché bojovat se zlem a vždycky si vybereme jednu stranu, tu označíme jako zlo a z toho plyne, že když je to zlo, tak musíme pohamát komu? No tomu druhému účastníkovi, protože když je tohle zlo, tak tam to bude dobro. Málo kdo se dostane, nebo málo kdy jsme přesvědčováni, zejména sdělovacími prostředky, že obě strany jsou zlé. A to, nebo budeme tomu říkat černé a bílé, tak obě strany jsou černé, nebo obě strany, že jsou šedivé. Ale popravdě řečeno, to je většinou. Málo kdy je něco naprosto bílé dobro, naprosto černé zlo. Tak protože už jenom z jednoho prostého důvodu, protože na obou stranách jsou lidi. A většinou lidé, kteří nemají otevřenou srdeční čakru. Boj s vnějším zlem, za které bylo mocnými označováno vždy dle momentálních potřeb a okolností cokoliv, se pak stal permanentní součástí lidských dějin. Boj, který se nedá nikdy vyhrát, už jen proto, že pokud lidé nemají zpracované zlo v sobě, je možné zmanipulovat tak, aby za zlo považovali to, co je v daném okamžiku vhodné. A vhodné pro koho? No samozřejmě pro ty síly, které nás řídí a ty nebývají vždycky nejsvětlejší. Nebo takřka nikdy. A tomu říkám za to zlo, si můžeme dneska to máte jednoduchý, Izrael, Palestinci, Ukrajinci, Rusové, jo, hodní a zlí mimozemšťané, Galaktická federace, reptiloidní civilizace, to se prostě vždycky dá snadno najít. A to je právě i cílem, všimněte si toho, jak ta manipulace, která probíhá v těch sdělovacích prostředcích, tam není smyslem většiny těch novinářů a těch médií popsat nějak nestranně situaci. Ale vždycky se snaží označit někoho nebo jednu ze stran jako zlo,
a tu druhou jako dobro a proto jí musíme pomáhat i na vlastní úkor, jak teďko vidíme. Kromě toho ještě tam jedna jako důležitá myšlenka, kterou jsem tady také prezentoval. Nad zlem se nedá vítězit, protože cílem zla není vítězství, ale boj. To zlo nepotřebuje vyhrát a zničit, protože s kým by bojovalo? Přestal by být zlem, když by bylo jenom samo. S předchozími myšlenkami se pojí i jedna otázka, která se týká prostě všech informačních webů. Co je předávání preventivních informací a co je strašení? Já se nesnažím o stanovení jasné hranice mezi těmito pojmy, ale o naznačení záchytných bodů při přístupu k této otázce. Vždy se jedná o hodnocení a proto je to vždy subjektivní. V daném konkrétním případě je však možno tuto otázku posuzovat z hlediska dvou subjektů. A to jednak subjektu informací předávajícího vysílače a jednak subjektu informaci přijímajícího, takzvaného přijímače. Při posuzování vysílače je podstatný úmysl, se kterým informace předává. Zda se mu jedná o to, aby případně včas upozornil na možné situace, které by mohly nastat, a případně poradil, jak na ně reagovat, či jak jim předejít, a nebo zda chce informací potenciálního příjemce postrašit a tím jej dle svých záměrů i ovlivnit. Toto ovlivnění může směřovat zejména k přijetí určitých názorů nebo k určité reakci, nebo k způsobení negativního psychického stavu u přijímačů, například strach nebo deprese. A to si budeme povídat, to se tady dneska mainstreamu úspěšně daří. A nejen mainstreamu teda. Znám i alternativní stránky, které je lepší nečíst, aby člověk neměl tu depresi, jak to tady dopadne špatně. Problém nepochybně spočívá v tom, jestli je snadné tento úmysl rozpoznat. U kvalitních, sofistikovaných strašení to lze poznat někdy obtížně. Pokud vysílač společně se strašením nabízí účinnou pomoc za příslušný, někdy i neslušný poplatek, je dle mého názoru hodnocení úmyslu vysílače zjednodušeno. Já si právě pamatuju na situaci kolem roku 2012, kdy jakási Asha Yadin tvrdila, že v období prosince a ledna 2012-2013 dojde k takové situaci, že část naší galaxie bude stržena, někam se propadne do, já už to nepamatuju přesně, do jakési silně negativní oblasti a duše lidí, které tam jsou a kteří zemřou, budou rozprášeni na kosmický prach a jako kosmický prach se vrátí ke stvořiteli. Proč to říkám jako příklad? Protože tam potom bylo napsáno, nebo v tom strašícím článku bylo uvedeno, že pokud se někdo zúčastní
u semináře u Ašej Dým v ceně pouhých 12 000 korun, tak ho to nepotká. Protože, jako, jak to bylo zdůvodně, už si nepamatuju, ale získá si takové poznání a tak si vyladí, že prostě se neobrátí v kosmický prach a nebude rozprášen a vrácen ke stvořiteli. Ostatně, třeba to není tak špatný se vrátit ke stvořiteli. Sice jako kosmický prach. Já samozřejmě si teď dělám legraci, protože je jasné, že vše se děje současně. To znamená, jsme na počátku svého vývoje, co by duše, ale zároveň jsme i na počátku konce a zároveň jsme u stvořitele a zároveň jsme někde některou ze svých paralelních minulostních nebo do budoucnostních realit, jsme někde v určité fázi toho velkého cyklu od nebytí do nebytí. Z pohledu každého přijímače, tam to jsme bavili se o vysílačích, toho strašení nebo toho té informace, do preventivních informací, to strašení se taky dá nazývat celá úspěšně jako negativní programování. A podlehá tomu dost lidí, možná znáte ten výraz, ty preparisti, ty přípraváři, kteří mají ve sklepě pytel rýže a podobných potravin a sklenic a tak. Ale já si myslím, že kdyby šlo pouze o jídlo, tak se dá přejít na pránu, pokud se někdo nezemře strachy z toho, že zemře hladem. Takže z pohledu teda přijímače těchto informací se vždy jedná čistě o jeho subjektivní hodnocení přijímané informace a proto je pouze na něm, zda se těmi informacemi nechá negativně ovlivňovat nebo je přijímá pouze jako informace, se kterými může naložit vlastního uvážení. Každý z nás se obává částečně něčeho jiného. A tudíž stejná informace vzbuzuje v různých lidech různé emoce či reakce. Já například jsem přesvědčen, že duše je nesmrtelná, že žádné rozprášení v kosmický prach neexistuje, není možné. Takže co se mi může stát lepšího, než že umřu? Tam je právě zajímavé to, jak všichni popisují, jak všichni, kdo měli tu možnost si vzpomenout nebo vrátit se při té klinické smrti, popisují, jak je to tam úžasné a nádherné, že vůbec není třeba se toho obávat, že se na to můžeme dokonce těšit. Nemyslím ovšem v takové formě, že bychom se těšili na to, že bychom se pokusili urychlit náš odchod někam směrem do toho barda. Každý z nás se obává něčeho jiného a tudíž stejná informace vzbuzuje v různých lidech různé emoce či reakce. Jak jsem již uvedl, optimismus či pesimismus není otázka množství či kvality informací, ale otázka hodnocení přijatých informací. Opět uvedu ten příklad, kdy Baťa poslal do Afriky dva své obchodní zástupce a jeden poslal zprávu, tady je to skvělý, tady nikdo nemá boty. A druhý poslal, tady je to špatně, tady nikdo nemá boty. Informace úplně stejná, ale záleží ten optimismus či pesimismus pouze na hodnocení té informace. Pokud v nás některá informace vzbuzuje strach,
jedná se téměř vždy o rezonanci s nespracovaným strachem uvnitř v nás. Rezonuje-li nějaká informace s naším vnitřním strachem, měli bychom se nad tím zamyslet a tento vnitřní strach zpracovat, což nám nebrání, abychom informaci zároveň mohli vyhodnotit jako preventivní a podle toho se zachovali. Nespracovaný vnitřní strach je způsoben především zejména nedostatkem poznání, a to zejména a hlavně sebe sama. Tak, dneska jsem skončil o minutu dřív, no. Koukám zrovna, si říkám, jestli pak mu to vyjde zase přesně. No, nevyšlo, ale to nevadí, Míro, protože... Jestli mi nejdou špatně hodinky. Já, 57, no 57 je, takže to je v pořádku. Já bych možná v tom případě ještě tady upozornil na jednu akci, která se mi líbí, nebo líbí, ale která proběhne 17. až 19. 11. Já tu teda bohužel zrovna nebudu v tu chvíli. Je to akci, kterou pořádá SUENE, Míro, to určitě budeš vědět, o koho jde. Mimozemšťané mezi námi. Mezi 6. mezinárodní konference exopolitiky, historie a spirituality, ano. Ale já jsem se dočetl, pořádá s Vachlerem. No, že by... Jo, je tam, myslím, ten je tam jako host, myslím, ano. Já myslím, že... Tam je jako... hodně hostů, zajímavých hostů. No, ale hostů. Já mám pocit, že jsem se někdy dočil, že to je pozoratel, ale to je jedno. Nevím, tady koukám, jaký jsou partneři, pořadatelé, nevím, koukneme se i tady na to. No to je jedno, to není hlavní, to... 17. až 19. 11. ve filmových ateliérech studia Pokrok. Ano, Chlumova 7, Praha 3. Takže jste zváni samozřejmě mnozí. A to snad jsou ateliéry toho Vachlera, nejsou? Je to možné, počkej, já nevím přesně. Já taky nevím. Jsou tady přednášející, ano, takže tady se koukněte, kdo všechno tam je. Je tam hodně opravdu lidí. Karolin Kory, já to většinou neznám. Mary Rodwell, Austrálie. Vím, Kevin, že tam je snad Deniken. Taky, ano. Augustin Rodriguez, Španělsko, Robert Bernatovič, Polsko, Gary Hasseltein, Velká Británie, Alexandra McKenzie, Česko. Tonda Vaudiš, ano, pozdravuju. Jarda Chvátal, Sandra Pogodová, herečka. Jo, to je zvláštní. Petr Vachler, hele, tak je tam taky, ano, samozřejmě. No. Suené. Erich von Däniken, to je taky zajímavý, že? Kdo ještě? Francisco Correa, Hanna Sar Blochová, Karel Rašín, zakladatel české exopolitiky, Jaroslav Doležel, nevím, kdo to je, neznám. Další, Jan Procházka, Václav Kovat, Urban, Edita Tichá, Toman Equilibre, Karel Báťa, Jasmusen z Austrálie. No je tam opravdu hodně lidí, je to třídenní. Jasmusen to je, co přišla na pránu. Ano, to nevím. Poltikovič. William Poltikovič, taky známé jméno, že? Heura, Monika Taura Zítková, tak to nevím, ty si znáš, nevím. Alžběta Šofrová, to znáš, Míro, že? Mantrovníci, to bude nějaká kapela, která tam bude hrát. Takže vidíte, že tam bude mnoho a mnoho přednášejících zajímavých. Takže ještě jednou se na to kouknem. Ještě jednou. No. 17. až 19. 11. 6. mezinárodní konference exopolitiky, historie a spirituality. Živě ve dvou sálech, přednášky, prezentace a workshopy. Tak. Stupenky nejsou nejlevnější. Stupenky nejsou nejlevnější. Na kolem 4000. 3990 na všechny tři dny. No. Takže, no, co je dneska levný, jestli to tak vezme. Tak jo, dobrý, díky moc, Míro, za dnešní poutavé povídání, opravník rozporných omylů, a budeme se těšit za týden, ještě z Čech tentokrát, ale potom ten další týden už to bude z dalekého ostrova.
doufám, že to bude fungovat. Tak jo, měj se hezky. Tak to minule fungovalo? Nebo no, fungovalo to, no, ale byl to pouze jenom zvuk. Ale nevadí. Zkusíme to tentokrát i s obrazem. Taky byly doby, kdy se vysílal jenom zvuk. Jenom zvuk, přesně tak, přesně tak. A fungovalo to. Ano, ano. Dotazy nebyly žádný dneska na telefonu. Nevadí, nevadí, aspoň jsme ušetřili baterku. Tak jo. Mějte se hezky. Hezký večer bude následovat samozřejmě pořad dneska. Dneska v pondělí. Koho tam máme? Petra. Petra určitě, ano. Petra Václava. Takže za chviličku, jak mu nepřepojíme, tak se těšte na další pořad. Ahoj, ahoj, zdar a sílu. Ahoj, Míro. Nashledanou, dobrou noc. Já jsem lásky plná. Zářící bytom. Já jsem lásky.